kvalitní studio jsme si našli na netu a vypadalo báječně. Byly to takové tři velké místnosti, v té největší byl Solid State Logic, nejlepší analogový pult na světě, před ním nastoupený odhodlaný recording team, 6 lidí, 2 holky. Seznam kompresoru, procesoru na 2 stránky, všecko ve dřevě, jak by řekla Doro, také wow. Vyměnili jsme si několik mailů, v tom jejich posledním bylo zhruba toto. Pokud chcete svou novou desku nahrát v květnu v našem studiu, určitě se vám to nepodaří. Polovina věcí je rozkradených a druhá půlka buď nefunguje, nebo je neumíme ovládat. Zírali jsme později, jak to byl na Číňaně přímý dopis. Další studio to byla legendární Bauhia, kde natáčeli například metalový Tank Dynasty nebo takové ty podivné punkové kapely. Ale ti zase nebyli schopni zaručit, že nám někdo přes noc nerozvrtá pult, protože tam točili v noci. To jsme taky museli zrušit. Nakonec Martinošek na poslední chvíli domluvil A-String Entertainment, což je takový studio, ve kterým točí čínský superstars. No, tak my jsme tam byli v druhém patře zašití. Record. This first song. Record. Okay, okay. One more track. Check. One more check. No tak. On to chce vyzkoušet, jestli tomu tam fakt všecko leze. Už jsem říkal, že nahráváme první písničku a on to chce vyzkoušet, jestli mu to tam všecko leze, no. Jako první jsme nahráli Rodné lány, poslechli jsme si to jednou, dvakrát a pak jsme to tak nechali, protože to bylo přesně tak, jak to mělo být. Rodné lány, dávno rozorány, z našeho hřiště je dávno parkoviště. Rybník zasypán, zmizela hejna vrán, a zůstali jsme jen my děti zmatené i ve 40. Jenom Jaren tam měl chybu, ne? Akorát. No, já jsem ani neslyšel. No, já jsem ji taky neslyšel. Ne? Já mám pocit, že jsi to spíš zahrál jinak, než jsi zvyklý, no, ale to nebude chyba. Ani jsme nedělali žádný playbacky, žádný zdvojování, takové ty atmosféry, plochy, jo, takové ty feeliny. Jen prostě 12 písniček, 6 lidí hraje přesně tak, co nejvíc čistě, jak to jenom jde. Tak, jak se nám to líbí. Poslední den ve 2 odpoledne jsme měli všechno dotočený a přesně na 2 hodiny jsme měli domluvený zpěvačky, o kterých jsme chtěli, aby zpívali v takových volných plochách, které jsme na té desce nechali pro ně, aby zpívali sami svý linky a vymysleli si tam i text. Jedna písnička je přesný překlad, druhá je takový doplnění textu. Nebyly to žádný profesionálky, chtěli jsme holky, které prostě budou si rádi zpívat, nebo tak něco. Nevymýšlel jsem nic, nikdo nic nepřipravoval, chtěli jsme být taky překvapení a strašně se nám to líbilo v tu chvíli, i teď. Thank you.
cyklostezka. Náš rodný dům ustoupil billboard. Pryč je řeka čistá, zbylo jen málo místa. A zůstali jsme jen my děti zmatené i ve 40. Haló?